Takže já vás opět zdravím zpět u pokračování našeho let's play na hru Doom 3 Resurrection of Evil. Minule jsme skončili tím, že jsme prošli, myslím, že to byl tady ten schod, prošli ty kanalizace, nebo co to bylo, kam, kde jsme potkali i tučňáky. A budeme pokračovat dál. Já vůbec nevím, kde jsme tam skončili, protože já už jsem to hrál strašně dlouho. A musím se to taky naučit ovládat. Protože jak je to dlouho, co jsem to natáčel, tak dobrý 3 týdny, jestli. Tak, jdeme na to. Tady vidím náboj, zbroj. To si pobereme rovnou a s čím půjdu? S tímhle. Lékárna, ta se hodí dokonce 2. Je tady něco schovanýho? Není. Takže. Co tady mám dělat? Tady je něco. Airlock, otevřít, ano. Úkol dokončen, vstup na povrch, opustit výzkum Erebus, nebo Erebus, nevím. Takže, to vypadá, že půjdeme na povrch. Naleziště 1 je tvořeno 2 hlavními zařízeními, komplex Erebus a laboratořemi Phobos. Dráha jezdí ze stanice Erebus do Phobosu, sektor 1 v naplánovaných intervalech. What? Já jsem se rozhodl, že budu natáčet, že i když bych se měl dneska učit na zajistit zkoušku z němčiny, tak mě to jako nějak nebavilo, tak jsem si řekl, že prostě budu natáčet, i když už jsem dlouho nenatáčel. Jaj, a jsme venku, no, tak to bude zase oříšek pro mě. Jaj, co to je? Jež to jsou tady ty gule. Au, nech mě bejt, ale. Kyslík. Ty byly v trojice, ne? Nice. Ale já nevím, kam mám jít. Se mi taky radili, že když... Že to je taky na uchycování věcí, který nemůžu vzít. Který nemůžu vzít, tak je to takhle použiju. Ty vole. Tu máš. Nemám náboje, sakra, už do tohohle pomalu. Tak. Hlavně nestřel do toho sudu, jako. Nechte mě bejt. Víte co, jak se používá ten zpomalovač. Tak. Tohle se na vás bude platit, ne? Jeden. Druhej dole, super. Ale nemám kyslík a já jsem... Potřebuju nějakou bombu, tamhle. Nice. Tak a jdu pryč, jako, nebudu tady. Nechte mě bejt. Otevřít airlock a já chcípnu. Dělej, zavřet to. Wow. Tak to bylo hodně hustý, tohlesto. Ahoj. Jo, to jsou ty robuci, který nám pomáhali, ne? Takže potřebuji si dobít, protože ta epická výprava ven dopadla přesně, jak jsem očekával. A tím, že jsem tam mám zase chcípnul. Jo, tak mi ho dej tohle, chuje, bych ho chtěl docela. Bez svojí smyslu. Ale. Tady dobijeme od chlapce. Tak, to máme nabitý. Já půjdu s tím kuláskem, protože mám do něj hodně nábojů a... A... Je docela účinný vat. Ježíš, zase tyhle sty. Tak. A je po tobě. Super. Takže to bychom měli. Zásobník, a ty se nalaguj. Zase jako já nechci už tak dlouho na takovou dobu to zpomalení, já jsem to potřeboval na chvíli, a ne, aby to tady bylo. Věčnost. Tak. Nepřebiju.
půjdeme s tímhle. Doufám, že ten nečeká žádný boss, jako, protože... S tím... Protože s tím, co mám, tak... S těma životama a se vším, to bych se moc daleko nedostal. Jdem to. A to ne. Já jsem po vás chtěl hodit tohle sto. Takhle. No, toto se nepovedlo. A tady je zbroj. To se hodí. Se dobiju. Hej, já vidím, jak někde tady chcípnu prostě. Počkej, já si na tebe vezmu tohle sto. Chytej. Nice. Tak. Ježíš, zase ten Leo. Tak, pojď, ne. To mi připomíná, i když jako mají sice čtyři nohy. Já jsem se teď rozkoukal nový seriál. Falling Skies, co se to jmenuje. Je to o... Je to postapokalyptistický... Rozumí slovo. Seriál, který je o tom, že... Zemi ovládli... Nebo... Počkaš, Leš. Ovládli... No, ovládli, jestli by se to tak dalo říct. A dostali se na zem. Jaký mimozemštění, no a snaží se vyhubit celý lidstvo, takže... A jsou jim docela podobný. Tyhle... Ty chuji. Akorát, že oni jsou docela zelený a mají... Asi 8 nohou nebo kolik. Bezpečnostní povolení. Tak. Já si to penáčko hodnou přeštu, doufám, že na ní nic nevyběhne. Začne mít obavy, tak tam dole vypadá. Rozmístění řídek. Skladovací skřínky. 1, 3, 4. Takže to se musím zapamatovat. Aha, tak tam ještě nepůjdu v tom případě. Tam je lékárna, jsem si všimnul, ale já se... Půjdu podívat tady do těch dveří, co je, opět. Hej, tak tady to bude hodně epický. Já nevím, kam mít dřív, ale jako teď tady ty dveře jsou všude stejný a tady je strašně hodně těch výbušných sudů. Což taky nevěstí nic pěknýho. Pak je tady. Není nic. Fuj, co to je tohle? Nevím. Jaj! Jaj! Ne! Ne! Ne, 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 toho hlavně ne. To je ten s těma raketama, ne? Ne. No, to jsem přesně čekal. Demence. Takže trošičku fail. Trošičku větší. Tak si dáme ho znova. Vůbec nevím, kde mě to hodí. Na začátku, super. Nechci jít ven, nechci jít ven. Aha, takže musím jít ven. Úplně celý znova, takže já to udělám jako speedrun takovej. Kašlu na všechny tady. Tohle si vezmu. Kyslík. Nech mě bejt. Protože... Jako nechci zase přijít o tolik životu jako předtím. Tohle zabiju, akorát mi stojí v cestě. Tak. Otevři to kasino, dělej, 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 zalez tam, zalez tam. Tak. Wow, tak to bylo těsný. Tak, super. Tak. Čauky, mňauky. Jo, v tunelech, aha, já jsem ho předtím nějak neposlouchal. Že v tunelech by měly být další roboti. Najdi stražně robota v údržbářských tunelech. OK. Takže se to dáme znova. Tak, na tohle už budu připravený. Začekal, co? Až jeden tady někde byl, ne? Pokud si pamatuju. Nebo jenom on? Samozřejmě, že ne. Tak, ten to rovnou schytal, chlapec na začátku.
patrony za zásobník, to se hodí. F5. Ale on to jsem měl na druhou výhodu, že jsem takhle chcípnul, protože mám víc života. Počkej, tady jsou tyhle ty chujové. What? Nice. Ty jsi to přežil. Pojď, betla dáme, ne? Au. To jsi moc nevydržel teda. Ty střeva tady, jak se hejbou. Nebo nehejbou, jak jsou vidět, spíš zpět. Já bych je mohl umlátit baterkou, ne? Spíš, ale počkej, to asi zpomalím. Nech mě bejt. Takže já bych se radši tomu se určitě doporučil zkouknout. Což se mi líbí. Já jsem sice asi nějakého pátého dílu. Ta řada, ta první řada jich má 10. Ale fakt, kdo má rád tyhle ty sci-fi, jako je Hvězdná brána a tak, tak určitě doporučuju. Já mu tam naházím granáty. Zpomalím čas. Objev se. What? On neříkaj, že teď se ten neobjeví. Jsem, když jsem se zpomalil čas a nemám možnost si to tady jak dobít. Tak a teď se ten objeví, ne? Jo, já nemám to povolení bezpečnostní, Takže proto musíme opatrníš. Znova. Nic. Jo, tady na mě vybavne. A tady na mě vybavne. Ty vole, já jsem ho lek. Au. Ale já to udělám nejdřív tak, že nejdřív se podívám tady, tady je to PDAčko, to si, ten kód si pamatuju k těm skříňkám, že 1-3-4. Že dobiju. Jo, super. Kolik vůbec nahrávám, ani jsem se nějak nekoukal.